Dneska se podíváme na rekordy v MHD. Nejdelší autobus. V Číně jsou v kurzu autobusy na elektřinu. Jezdí jich přes 500 000 a odhaduje se, že Čína provozuje 99% všech elektrobusů na světě. Třeba v 12-milionovém městě Shenzhen už před rokem nahradil dopravní podnik všech 16 000 dieselových autobusů elektromodely. Číňané se nebojí ani extrémních rozměrů. Místní výrobce BYD auto nedávno představil nejdelší elektrický autobus na světě. Model K12A má délku 27 metrů, uveze 250 pasažérů a i při plném naložení dokáže udržet 70 km za hodinu. Urazí na jedno nabití 250 km. Máme tu druhý rekord. A to nejkratší autobus. Měli jsme nejdelší, tak teď máme nejkratší. Nejkratší autobus. Kde najdeme ty nejužší a nejspletilejší uličky? Přece v Paříži. Zjistit je docela jednoduché. Je to taková větší dodávka. Umožní to firma Technobus z města Frosinone. Uveze 30 cestujících a má na délku 5,3 metrů. A jmenuje se Gulliver. Píše se to Gulliver, ale angličtina. A můžete ho potkat ve Francii, Anglii, Španělsku a ve Slovensku. Nejdelší linka. Jen málo kdo využívá dlouhé přejezdy autobusem. Známe to. Kolony, všechno. Taky se k smrti nenudíte. Pokud není zrovna něco k vidění, tak si vzpomeňte na nejdelší autobusovou trasu na světě a hned vám bude líp. Je mi líp. Vede z brazilského Rio de Janeiro do peruánské Limy. Dlouhá je 6 200 km. Trvá okolo 100 hodin, což je více než 4 dny. 4 dny jet autobusem, no to bych se tam unudil k smrti.
Za tu dobu autobus překoná celou Jižní Ameriku z východního pobřeží na západní a překoná taky pohoří Andy o nadmořské výšce až 5000 metrů. Nejrychlejší autobus. Paul Stendel je americký závodník, konstruktér a milovník bláznivých rychlostí. Kromě jiného se strojil autobus, který dokázal vybičovat až na, teď se podržte, 590 km za hodinu. Je to vůbec možné? Já nevím. Jasně, že jo. Vozidlo sice na první pohled vypadá jako klasický autobus, klasický americký školní autobus, ale nenechte se ošálit. Kromě karoserie je každá část speciálně upravená a pod kapotou se ukrývá motor General Electric J79 z nadzvukové stíhačky F4 Phantom 2. O výkonu 42 000 koní. Hustý. Na, jo. Mimochodem další z vynálezů je kadibouda, budka, na kolečkách poháněná motorem z Boeingu. Z níž dosáhla rychlost 110 km za hodinu. A poslední rekord, a to na silnici i do vody. Obojživelné autobusy jsou populární turistická atrakce po celém světě. Můžete je potkat třeba v německém Hamburgu, nizozemském Amsterdamu nebo maďarské Budapešti. Na silnici se chová jako běžný autobus. Jakmile se ale za vámi zavřou dveře, můžete si být jisti, že mezi nimi nenajdete ani jednu škvíru. Spodní část je dokonale a kdykoliv připravená na ponor. Tam tedy procestujete historické centrum na kolech, vymění řidič šoférskou čepici na kapitánskou a vydá se na říční plavbu. Tak, to byly rekordy a takhle, teď si budem trošku to, bude trošku povídací. Takhle, já natáčím jen náhodou, takže já jsem od 12. listopadu začal natáčet a řeknu vám, co vy nevíte. Vlastně já jsem natáčel už mnohem dřív.
před 2 lety a to jsem vydal video o tundě svatého Petra a Pavla, na které se můžete kouknout na mém kanálu. A já jsem natáčel jako dřív, ale nikam jsem to jako nevydával. Proto tam mám tak pištivý hlas. A vlastně já jsem začal natáčet náhodou. Takže to nebylo jako, že řekl jsem si, dneska založím tohle a tohle. Ne. Mně to někdo řekl, konkrétně spolužáci, pozadím, že ať mám jako něco natočit na YouTube. A taky se stalo. Já jsem ten den, to byl zrovna pátek, takže jsem měl mnoho času, takže jsem začal jako natáčet. No a chtěl jsem natáčet hru. Konkrétně nějaký autobusový simulátor autobusu. A se mi to nepovedlo, protože, jak už znáte, tak jsem měl vytvořit aplikaci nahrávání obrazovky, to jsem používal. A já, když jsem zapnul hru, nebo já, když jsem prostě chtěl zjídit tím autobusem, tak mi to prostě kleklo. Nebo ne, že jako kleklo, ale prostě to natáčení se mi jako vypnulo. Nevím proč. Nevím, jestli to má někdo s někým, teda někdo problém. Pokud jo, tak mi to napište do komentářů. A no a měl jsem asi takových 10 videí předtočených před těma 2 lety. No, ale ty jsem nechtěl vydávat, takže jsem narychlo splácal, ale prostě jsem za jedno video, jak prodloužili 25 25 se 24 i 24 a ani nevím, já jsem se na to video nekoukal, prostě jsem to nějak natočil, nějak to vydal, takže jsem se na to nikdy nekoukal, to jsem neměl jako protože já jsem na YouTube moc nekoukal, takže jsem jako neměl s tím vůbec žádný zkušenosti. Ale teď už YouTube sleduju hodně, jako hodně. A jo. Tak jsem se poučil a už vím jako, co dělat a co nedělat, a abych měl větší sledovanost a tohle všechno. A já, mě to vlastně chytlo, to natáčení, a vlastně natáčím doteď. A jako mě to baví a
jako takhle. Já kdyby jsem ty videa nenatáčel, žádný YouTube kanál, channel neměl, tak bych toho moc neprožil, jako ho teď mám. A YouTube jako... Sice nemám moc sledující, ale stejně se nevzdávám a stejně budu natáčet a chci se stát tím slavným. Jako nemyslím miliony, ale třeba kdybych hitnul 1000, tak bych měl asi druhý Vánoce. A jako já jsem toho dost požil, že kdybych nenatáčel ty videa, tak bych byl víte kde. A prostě bych toho moc nezažil, jako s tím natáčením teď. A moc by jsem se toho obecně nedověděl, protože byly nějaký videa, třeba Plzeňsko-Ostravská 40T, tak to jsem jako, když jsem to video připravoval, já jsem si ten text přečítal a jako já jsem se toho dozvěděl hodně, že něco jsem i nevěděl, že jo, 40T je nízkopodlažní a prostě nízkopodlažní tramvaj, nebo že má 3 články, já jsem s ní jel hodněkrát, takže už jsem ji viděl. A jako furt mě to baví a nepřestanu, dokud mě to jako nebude bavit, ale furt mě to baví a tohle, takže proč bych s tím přestával. A já se schrnul bych to takhle. Udělal jsem sice nějaký chyby, ale to ode mě asi možná očekáváte, ale prostě nejsou to takové chyby, jako které by vám byly do očí. Určitě mi to odpustíte a tak. Takže takovej je konec mého videa a zatím čau.